Zdravím diváky českých médií. Pokračujeme v předvolebních diskuzích s politiky o tom, co by chtěli v naší mediální krajině provést poté, co se dostanou do poslanecké sněmovny. Mým hostem je dnes pan Vojtěch Filip, předseda Komunistické strany Čech a Moravy. Dobrý den. Dobrý den. Jsme váš hlas. Mír ve světě, spravedlnost a bezpečí doma. To je hlavní motto vašeho volebního programu. Jaký mediální prostor chtějí připravit komunisté pro tu spravedlnost a bezpečí u nás doma v České republice? Tak já myslím, že to heslo vyjadřuje naše priority zcela věrně, protože bez míru není žádného rozvoje, bez pocitu bezpečí lidé nejsou ochotni riskovat, podnikat, nemají chuť do divadla nebo do kina nebo za zábavou a strach je velmi špatný rádce. No a pokud je o spravedlnost, tak jsem smutný z toho už podle své profese, že se rozmohlo v České republice, že si k soudu nechodíme pro spravedlnost, ale pro rozsudek a to bychom chtěli rozbít. No a pokud je o tu spravedlnost v mediální oblasti, jak vy jste začal, tak já myslím, že je potřeba, aby směrem k informacím, aby skutečně k lidem přicházely objektivní, vyvážené informace o tom, co se děje doma i ve světě, protože jenom na základě dobrých a správných informací se mohou lidé správně rozhodovat. V posledním roce dochází k přesunu vlastnictví velkých soukromých televizí do rukou domácích vlastníků. TV Prima to absolvovala na začátku roku. Ohledně televize Nova se o tom spekuluje v poslední době. Očko patří Andreji Babišovi a v poslední době se rozrůstá i síť menších televizí, které vlastní nebo spoluvlastní senátor Valenta. O čem to vypovídá? Je Česká republika atraktivní pro investice v mediální oblasti, anebo tady je nějaký boj o informační teritorium? Já myslím, že to vypovídá o obojím. Jednak myslím, že český mediální prostor je zajímavý pro řadu investorů. To je evidentní. Vem koncem zmínil jste televizi Nova a ta přinesla jistě svým americkým investorům hodně prostředků. Také byla dlouhou dobu na špičce. Náš duální televizní prostor nebo mediální prostor je podle mého soudu i přitažlivý tím, že jsme určitou křižovatkou v Evropě, jsme tranzitní zemí, kde se setkává mnoho zájmů a ty zájmy se musí setkávat i v mediální oblasti. Pokud je o to, že se přesouvají zpátky vlastnická práva do českých rukou, mě to spíš těší, protože ta, řekl bych, manipulativnost některých informací je nebezpečná a samozřejmě ti zahraniční vlastníci sledovali své zájmy i informační zájmy, kdežto čeští vlastníci budou, doufám, preferovat zájmy občanů České republiky a samozřejmě i své. A budeme vždycky schopni dohledat, kdo je vlastně tím vlastníkem? Já doufám, že zákon o rozhlasovém televizním vysílání je natolik jasný, že v tomto ohledu není možné, aby bylo zakryté vlastnictví. A v té informační oblasti je to zvlášť významné, protože potom bychom nebyli schopni ty dezinformační kampaně nějakým způsobem rozeznat a ta falešná informace by mohla opravdu vést k tomu, že tady budeme žít v nějakém světě polopravd a dokonce lží a to bych si velice nepřál. Takže trvám na tom, aby náš zákon o rozhlasovém televizním vysílání byl takový, že pouze otevřený vlastník, snadno dohledatelný, může být vlastníkem médií. Zákonem jsou zřízeny i Česká televize, Český rozhlas, to znamená veřejnoprávní média. Plánuje KSČM nějaké změny v rámci jejich zákonů? Tak KSČM v tomhle ohledu chce udržet veřejnoprávní média, protože považujeme za záruku těch objektivních a vyvážených informací. Samozřejmě ne vždy se to daří. A problém je ten, že se u nás vžil vtip, já už jsem ho říkal v České televizi, mohu říct tady i tady, že pravda začíná tam, kde končí signál České televize. Já bych si nepřál,
aby tento vtip byl pravdivý, protože jsem přesvědčen, že právě objektivnost a vyváženost má být smyslem práce těch veřejných médií, ať už Českého rozhlasu nebo České televize. Nakonec mají proto zřízenou řadu kanálů a myslím si, že například Déčko se osvědčil, sportovní kanál je velmi často navštíven a nakonec to zpravodajství můžeme říct, že ne každému vyhovuje, ale to je v podstatě dáno tím, jestli dostáváme tu informační hodnotu anebo nějakou hodnotu, která se týká spíše komentářů. Ty komentáře podle mě jsou nejsou úplně věcí veřejnoprávního média, za to přinesení informací, případně analýza je důležitá. Kde bych viděl prostor pro zlepšení postavení veřejnoprávních médií, je právě ten analytický, kde by to množství těch komentátorů, množství těch analytiků bylo trochu širší, než je v současné době. Ale to nechci radit, nejsem mediální odborník v KSČM, na to máme, myslím si, dostatek těch, kteří se tím zabývají a dlouhodobě. A myslím si, že i třeba náš tlak na to, aby média kultivovala český jazyk, je obecně velmi vítán, protože u soukromých médií se to těžko vyžaduje, aby tam byla používána spisovná čeština, kdežto ve veřejnoprávní televizi, ve veřejnoprávním rozhlase se to předpokládá. Říkal jste, že to přinášení informací je ta podstatná věc, kterou by média veřejné služby měly dělat, a spíše méně komentářů. Kdo by měl dělat ty komentáře? Ne, já neříkám, že méně, ale aby tam byla širší spektrum těch, kteří to komentují anebo analyzují. Protože my se někdy soustředíme jakoby na analýzy z české kotliny a ty často nás zbavují toho, například co se diskutuje v sousední Spolkové republice Německo nebo v Bruselu, v Evropském parlamentu. Mně to připadá, a vidím to na vlastních, tedy na europoslancích KSČM, že oni se cítí někdy jakoby vysláni do Bruselu a tady se v České republice o nich málo mluví. O tom, co se tam v tom Bruselu odehrálo. A není to jenom o plénu toho Evropského parlamentu, protože řada těch věcí se odehrává na jednání výboru, na jednání těch slyšení různých. A to si myslím, že například rozšířit to o ty analýzy, které probíhají na úrovni Evropského parlamentu, by bylo velmi výhodné. Protože to by ukazovalo, že na jeden problém se v Evropě díváme různýma očima, což není nic špatného, ale rozšířilo by to i tu diskuzi vnitrostátní českou. Není to třeba i problém, proč v současné době vnímáme Evropskou unii spíš jako nepřítele, než jako společenství, kam patříme? Ano, ano, protože my nevíme, proč nám jakoby přišla nějaká direktiva z Bruselu. My to vnímáme jako třeba obtěžování. Proč tuzemák vnímá, ano, to samozřejmě se složením. Ne, tak už jsme si zvykli na tuzemák místo na rum a teď jsme se dozvěděli, že to konkrétní barvivo v té esenci je snad zdravotně závadné. Já to neberu jako útok. Jestli to je zdravotně závadné, tak nech to řeší příslušní, jistě najdou biologové, chemici, ti, kteří se zabývají potravinářskou chemií, jistě najdou náhradu a my o náš rum, tuzemák, nepřijdeme. Takže v tomhle ohledu já to neberu jako něco strašného, ale to, aby lidé měli objektivní informace, proč se tak stalo, že to není nějaký útok nějakého byrokrata, že se o tom vážně diskutovalo a že ten důvod se tady našel, že je to potřeba dělat, no ale to se nedozvídáme. Omlouvám se, že jsem tak kritický jako vůči veřejnoprávním médiím, ale ono nic jiného nezbývá, protože jestliže mají plnit veřejnou službu, tak ten úkol na nich musíme vyžadovat. Já vím, že to je úkol velmi těžký. Nikdo jim ho nezjednodušujeme, ale nakonec ten můj návrh je i součástí našeho širšího volebního programu, kde říkáme, ano, můžeme nabídnout větší podíl reklamy, budou se na nás zlobit soukromá média, nebo budeme muset řešit to, jakým způsobem budou granty pro některé programy a bude se jimi zabývat jak soukromá média, tak veřejnoprávní.
protože i to je řešení. Zvyšovat poplatek, jakousi kvazidaň televizi a rozhlas nevidím jako řešení, protože myslím si, že současná technologie umožňuje mnohem, řekl bych, úspornější řešení natáčení pořadu, než tomu bylo v minulosti, kdy přece jen tak vysoká technická úroveň těch zařízení nebyla, ta zařízení byla nesmírně drahá. A financování prostřednictvím koncesionářských poplatků, respektive poplatků televizních a rozhlasových? Zatím nemáme v programu, že bychom to měnili. V programu ale máme, že je potřeba se tím zabývat do budoucna. Vím, že je velký tlak soukromých médií, který bych pojmenoval jako 100% přerozdělení, které je mezi Všeobecnou zdravotní pojišťovnou a ostatními pojišťovnami. Jo? To znamená, že existuje jakýsi model, kdyby prostě se kterékoliv médium mohlo si ucházet o grant určité veřejné služby, kterou by stát potřeboval. A to by bylo ty prostředky, které by byly navíc. Nad rámec toho, co dneska... Nad rámec toho současného. To znamená, já jsem přesvědčen, že těch cirka 6 miliard plus 1 miliarda cirka z té reklamy, která proudí do České televize, je adekvátní tomu, co zatím požadujeme. Pokud bychom požadovali něco navíc, tak samozřejmě musíme řešit to financování. Ještě máme jedno veřejnoprávní médium, to je Česká tisková kancelář. Ano. Tam je platný zákon z roku 92, od té doby se nikdy nezměnil. Jaký je váš pohled na Četku? ČTK je obrovská informační hodnota. Já bych prosil, abychom neměnili to, co funguje. Já bych ponechal Českou tiskovou kancelář v rukou státu. Ten archiv má obrovskou hodnotu a nerad bych ho z té ČTK převáděl do Národního archivu nebo do nějakých jiných archivních prostor nebo systémů, protože tady je dohledatelný a pro, nejen pro média a pro novináře, ale také pro nás, pro politikaly, pro občany. Je to obrovský zdroj informací. Evropská komise připravuje novou směrnici, ve které se bude diskutovat nebo jednat, popisovat o tom, jestli se má regulovat internet, sociální sítě, které zatím regulaci vůbec nepodléhají. Na straně druhé bude řešit i regulaci, stávající stav regulace klasických médií, znamená rozhlasu, televize. Patrně půjde směrem k těm internetovým a aplikacím, to znamená, bude asi rozmělňovat tu jejich regulaci. Jak se díváte na potřebu regulace médií? Já jsem přesvědčen, že stav regulace je adekvátní situaci. V té rovině sociálních sítí a internetu jsem přesvědčen, že platí jediná regulace, že nemohou spáchat trestný čin. A jestliže připouští ten správce té sítě, teď se nevyjadřuji přesně, nejde mi jenom o majitele Facebooku nebo o ty jednotlivé systémy, ale jestliže připustí, že se tam vyzývá například k válce, což je trestný čin všude po světě, existuje zákon na ochranu míru a existují na to mezinárodní smlouvy, že prostě výzva k válce je něco nebezpečného, co nemá být, například, nebo dětská pornografie. Prostě páchání trestného činu by nemělo být ani na těch sítích. A to je ta regulace, která tam musí přijít. To ale neohrožuje svobodu internetu. Protože to je v podstatě to, jestli smí někdo spáchat trestný čin, a tady by to bylo hromadně. Takže by to bylo ve třetím odstavci. Kde hledá Vojtěch Filip kvalitní a důvěryhodné informace? Kde si je najde, kde si je přečte? Tak já musím říct, že v tomto ohledu si nevystačím, řekl bych, s českými médii. Pravidelně pročítám buď rešerše nebo konkrétní články, na které jsem upozorněn z médií, například z Rakouska, z Německa, protože německy mluvím, rusky mluvím, takže tam také mluvím přímo. Když je to v anglicky mluvících zemích, tak to si nechám překládat, protože angličtinu tak neovládám, abych si to přečetl napřímo. Takže ano, hledám je z různých zdrojů a porovnávám tu informaci. Takže někdy v české kotlině říkám věci, které tady jiní neříkají, ale mám je většinou podloženy docela dobře. A kde by takové informace měly hledat vaši voliči? Já jsem přesvědčen, že by měly hledat ve veřejnoprávních médiích. Že tady
trošičku a znovu se vracím k té Evropě, ale my jsme součástí světového společenství, čili informace o tom, co chystá OSN, jaká jsou zasedání Rady bezpečnosti, jaká jsou jejich rozhodnutí, jak se zachází s tou nebo onou rezolucí, to si myslím, že bychom měli mít častěji. My jsme součást té Evropy, my jsme součást světového společenství a řekl bych, zvýšit, řekl bych, sledovanost tím, že budu informovat o kde teče krev a nebudu jaksi na silnicích a ulicích a nebudu informovat o zásadních rozhodnutích, které mají velký vliv na příští fungování ekonomiky, na příští fungování jednotlivých států, to považuji za trochu ploché, jaksi předávání informací. Rád bych zvýšil tu naši úroveň, protože Česká republika si to zaslouží a naši občané také. Pane předsedo, jste Jihočech z Českých Budějovic a v posledním roce, respektive v tomto volebním období, se přijal například zákon o národních parcích. Jak to rezonuje třeba na Šumavě nebo v jižních Čechách? No, zákon o ochraně přírody a krajiny, jako u nás se tomu zkratkovitě říká 114, takže do kterého byly zařazeny všechny národní parky, protože se národní parky zřizují zákonem a všechny jsme také před tím zákonem zřizovali, kromě Národního parku Šumava, který vznikl ještě před rokem 1992, než platila Ústava České republiky, byl do toho zahrnuty. Já s tím nesouhlasím. Já jsem přesvědčen, že obecný zákon má řešit obecné věci ochrany přírody a krajiny a jednotlivé národní parky, zejména jejich speciální potřeba ochrany, to, co se chrání uvnitř, něco jiného se chrání na Šumavě a něco jiného v Labských Pískovcích nebo v Podyjí. Prostě to není možné. Já to považoval za hrubou legislativní chybu, za, řekl bych, odmítnutí těch reálných a řekl bych legitimních požadavků Šumaváků a všech nás jeho Čechů. Nemyslím si, že je to věc politické strany. Já jsem psal zákon o Národním parku Šumava třikrát a napíšu ho poštoté v tomto volebním období a těším se na to. Je to práce, kterou dělám rád a dělám ji pro své vlastní voliče v Jihočeském kraji, dokonce i pro voliče v Plzeňském kraji, ale to udělám rád, protože mě ta Šumava přirostla k srdci. Jihočeský kraj, jestli mohu ještě, má druhou prioritu. A to je nedokončený komunikační modul. My dopravní systém. Dopravní systémy. A nejde teď o dopravu meziměstskou, městskou a podobně. Teď jde o ten základní páteřní systém. Dálnice D3, dálnice dříve rychlostní komunikace R4, dnes D4. Prostě to jsou věci, které musí být dokončeny, musí zůstat v prioritách. Naše obslužná komunikace podél hranice od Kašperských hor po Slavonice, to jsou zásadní věci, které bychom měli. Já tady existuje jakási studie do roku 2050 a ne všechno, co v té studii existuje, je pro nás, pro Jihočechy milé. Čili tady vidím, že bude potřeba udělat hodně pro to, a já si to dávám sám sobě za úkol v tomto volebním období, abych tomu pomohl. A je to pohled KSČM nebo pohled všech stran napříč, nebo většiny stran napříč politickým spektrem? Já to řeknu tak, je to pohled většiny politických stran v jižních Čechách. Tady bych pravděpodobně u voličů zabojoval stejně jako kolegové z jiných politických stran, kromě snad některých výjimek, kteří si myslí, že žádnou silnici stavět nemusíme. Ale já jsem přesvědčen, že tohle je opravdová potřeba nás jeho Čechů. A když se na ní umíme shodnout napříč politickým spektrem, tak by také ta vláda měla to, ten náš hlas vyslyšet. Já vím, že je nás jeho Čechů málo. Jenom 12 poslanecké sněmovně z 200. A že než něco prosadíme, tak se musíme opravdu dohodnout na to, aby jsme těch 101 hlasů získali z různých politických stran, aby jeho Češi nepřišli zkrátka. Říká Vojtěch Filip, předseda Komunistické strany Čech a Moravy v dnešním rozhovoru pro česká média. Já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání a velmi rád jsem přišel.